Obří šlahající plameny nahánějící hrůzu. Ukrajinští hasiči čelí požáru, který je ale zatím silnější. Několik z nich kvůli havárii asi 30 kilometrů jihozápadně u Kyjeva zemřelo. U Kyjeva explodovala rafinérie, je to velké, hasiči jsou mrtví, mobilizovali jsme národní gardu, pracujeme. Z místa se ozývají exploze, hasiči si stěžují na nedostatečnou techniku. Pomoci by jim měla národní garda. Desítky jednotek hasičů usilují o jediné, zastavit živel a zachránit lidské životy. Příbuzní zaměstnanců rafinérie čekají na zprávy o svých blízkých. Areálu rafinérie bylo v době exploze na 180 lidí. Není jasné, kolik z nich přežilo. V plamenech je až 17 zásobníků. Oheň stále postupuje. V okolí je dalších 10 nádrží, které mohou vybuchnout. Požár nejspíš zavinili zloději, kteří se snažili ilegálně odčerpat palivo.